Já jsem Natálka a mě moc baví balet, protože nám ta hraje na kravíl, taky tam tančíme a děláme tam různé cviky a taky tam cvičíme jogu. Ve baletu se tancují jemné tance a co je tam nejlepší, že tam máme učitelku dobrou a kamarády taky dobré. A ještě se tam můžete naučit provaz, udělat z nohou takový provaz a skvěle se tam tančí a my si tam pouštíme hudbu. Pa, pa! Já jsem Sofinka, mě strašně baví na baletě, že tam tančíme jemný vánek a máme tam dobrou paní učitelku a že tam tančíme s vyšátkama a že tam mám hodně kamarádů. Ahoj! Tam jsou skvělé děti a mám tam skvělou paní učitelku a naučíme se tam spoustu věcí. A naučíme se tam tanečky a tancujeme se šáličkama a je to tam super. Tak do baletu chodím ráda, protože mě baví tancovat a máme super kolektiv a naučila jsem se správně zpevnit tělo. No a já do baletu chodím ráda, protože mě taky baví tancovat, mám tady hodně kamarádek a super paní učitelku. Do baletu mě baví chodit, protože tam paní učitelka vymýšlí hezké choreografie. A mě taky a máme tam super kolektiv a paní učitelka je nejlepší na světě.